na špatné planetě. Žít neví, je nezvaný host. Tohle krásné podhorské městečko se jmenuje Jablonné nad Orlicí. Na první pohled je to úplně obyčejné město v malebné krajině Orlických hor. Pojďme ho trochu prošmědit, ať víme, co je tu zajímavého. Vidíš, co tady všechno mají? Sportovní stadion, ordinaci, poštu, parkoviště a krásné náměstí. A velkou dřevěnou lžíci, ze které v létě teče voda. A před Vánocemi se v mateřském centru v Jablíčku můžete naučit plést tradiční vánočky. To je ale vůně. Hned bych se do té vánočky zakousla, ale chtělo by to k ní ještě kávičku. To je nápad. Jde se do kavárny. Co je to tady za lidi? To je nějaká oslava, ne? To jsou místní ochotníci a právě tady slaví úspěšnou generálku jejich nové hry Provaz o jednom konci. A víš co? Pojďme se zeptat, jak to všechno vlastně začalo. Spískal to můj synovec. Tak to byl tvůj nápad? To nebyl můj nápad, to byl nápad mýho synovce, který si uvědomil zhruba před rokem, že dědeček bude mít v roce 2013 stý výročí od narození a že by bylo dobrý na dědu nějakým způsobem zavzpomínat, protože byl výraznou jablonskou osobností. Divadelní zkoušky byly velmi náročné. No, já si řeknu vašku, a ty to zaběhneš a kde? A já vyskočím, bonjour, kde se nám nesadá. Chcete jí? Tady jí máte. Pádněji se žádná matka nemůže vyjádřit. No, maminko. 19 let jsem neplakala. Jdeme jíst. Oběd je naše nejlepší scéna. To je spontánní. Tu nám ani režisér dokonce nepřerušuje. Můžete žádná málo, to tedy? Můžete žádná málo, to tedy? To tedy? Prosím vás, od takovýho ducha je to pakatel. Čtvrt hodina uplynula. Fabiane! Lechne za já. Bože! Já ještě říkám, bohužel to bylo svolá to nevím. Jestli to platí, teda? Ano. Platí, že jo? Říkali jsme, že jo? Ty to ani! A jak jste se k tomu divadlu dostal? Já jak slepý kouslím. To znamená? To znamená, že jednou v kavárně mě Jana oslovila a řekla, jestli bych nechtěl začít zkoušet s nima v divadle. Přišla, myslím, tenkrát s fidlovačkou, což jsem já odmítl, a řekl jsem, že doma mám scénář. Jak si ho přečte, jestli se jí bude líbit, tak jsem ochoten režírovat, nikoli hrát. Co vnímáte jako nejlepší na té práci? Čím vás to obohatilo? Nebo i ten kolektiv, co si myslíte, že je jako super? Těžko na to odpovědět. Si myslím, že nás to baví a to je příjemné se potkávat. Takže je příjemný se s těmi lidmi scházet a většinou se dobře bavíme. A byly nějaké chvilky, kdy jste si řekli, že to dělat nebudete? Ne. Nebyl. Uvaha o tom, když jsem rozvažoval, jestli to se stihne udělat, protože to bylo někdy nedokonalý z mýho hlediska. Něco nešlo, šlo to pomalu. A říkal jsem si, jako když už Jana potom dala termín a řekla, premiéra bude tehdy a tehdy, tak jsem trošku zapochyboval, jestli ano nebo ne. Krom toho točíte to dneska na zkoušce a musím říct, nevím, co vy jste viděli, ale že já jsem docela spokojen, že to my už jsme má taky formu. A je to vtipný, nám se to líbí. Tak jsem rád. My jsme taky rádi, je to moc hezký. A ještě jsem se chtěla zeptat na kulisy. Jo, to jste si dělali sami, že? Sami. Vy jste truhlář. Mám dobré informace? Teď rychle. Ne, není. Máte dobré informace, ne? Takže ty kulisy, to je vaše práce. Moje mého bratra. Vy jste do toho musel vložit hodně svého času.
Myslíte kulisy? Nebo všechno obecně do toho divadla, když to vezmu přes kulisy, přes divadlo. Tak kulisy bylo jedno odpoledne, nebo dejme tomu jeden den, to nebylo až tolik času, ale jakožto, když jsem se uvázal režírovat, tak já jsem musel být na každý zkoušce. Což spousta ostatních, když jsme zkoušeli rozkouškovaně obrazy, tak někdo mohl vynechat. Někdo nemusel přijít, pro mě to bylo opravdu to, že každá zkouška byla i moje zkouška. A ten čas, který jste do toho vložil, to jako dneska se moc nevidí, že jo? Každý chce za svůj čas dostat hned zaplaceno, tohle to je akce taková... Relaxace. Relaxace, důvod. Něčemu stačí peníze, tomu snad doma práci nadá. Teďka 16. listopadu bude repríza, budeme hrát znova, protože my jsme třikrát naplnili po střechu sál Jablonecký. Mráka si třikrát hrou, taky hrajou, hlaň pro mě. Lidi úplně do dneška, to je, já jsem si myslela, že to prostě za měsíc přejde. Do dneška chodí lidi a říkají třeba, Ježíš, to jste vy, že? Vy jste hrála tu Madame Glass, to bylo úžasný. Vy jste byli všichni úplně skvělí. Takže do dneška to funguje, každý týden se mi to stává, furt se k tomu vracíme, je to neuvěřitelné. A teďka teda jsme se domluvili, že zahrajeme benefiční koncert 16. listopadu na podporu jedné školy, která utrpěla při povodní. A teď ještě ta souvislost, to jsem ti včera přeposlala, že jsem napsala paní Táně Fischerové, že kdyby náhodou to jako nějak jí to zaujalo, uměla to skloubit, takže kdyby teda přijala na to vystoupení, což se nedělá moc naději, ale co my víme, tak to teda mi bylo úplně skvělé. Jako, kdybych na našem představení měla Táňu Fischerovou, jo, tak už asi nechci nic. A jde se na to. Za chvíli začíná generální zkouška před opravdovým publikem. Vzpomínáte na tu oslavu v kavárně? Nechci říkat, ale už chodějí lidi. Ať žije nový, zářivá, ať žije nový, zářivá. Teď už já sám vůbec nevím, jak jsem hytnul levou vzad. Já za zdohle krutí umřu. Počkej, já už tě vzkřísím. Ale tatínku, snad nemyslí, že... Já myslím malokdy. Ale když už se jednou do toho dám, tak si myslím, co chci. Onej bych nemyslel, když u tebe v noci najdu chlapa. Já půjdu do penze. Copak nebereš penzi už 25 let? Tu mám od státu. Za vojenské zásluhy. Celých 8 měsíců v poli. Za hlubokého míru. A to bylo právě na tomto nejstrašnější. Celých 8 měsíců čekání, co kdyby náhodou vypukla válka. Ty chvíle před bitvou jsou ještě hroznější, než bitva sama. A vy byste mi to ještě vyčítal. Já žásnu nad tvou neskaženou duší.
Jsem starostu. Zavolal jsem vás na okamžik, abych s vámi mohl být na věky. 5 zlatých za vstupenku a 95 za tenhle vtip. Proč ne? Jenže já to myslím vážně. Janku, fakt mě už neznáš. Tedy, vzpomínám si matně. Nejste vy ona jistá dívka, co umí jedno zrát, našli jste ho pána. Ale Fabiane, já ti přísahám, že... Což by si muž mohl vážit ženy, která by si mohla vážit muže? Který by si vážil ženy, která by si nemohla vážit muže, aniž by se znevážila v očích muže, chovajícího vždy vážnost vůči ženě? Já nechápu. Jsem starý sluha. Neodcházejte. Další průběh bude zajímavý. Přijdou i zpěváci, umělci, balní, a vůbec všichni rukové, žongléři, taneční cena už je bez. Medvěd, slon, rytíř na koni bez hlavy. Kam jenom šla